Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své zahrady. Pojďte se mnou dneska podívat na tady ten kapkový zavlažovací systém Parkside. Stejně jako tady tyhle dva počítače, nebo víceméně je to zavlažovací počítač s displejem, programovatelný, a potom tady ten je ovládaný přes Bluetooth. Ten už jsem sice zkoušel, ten funguje bez problému, ale říkal jsem si, že tu funkce časovače ještě taky vyzkouším. Ty zavlažovací systémy, tak ty sady mám dvě, protože se chci rozhodnout, jestli to použiju buď na zahrádku, anebo jestli to použiju na vyvýšený záhon. Právě podle počtu různých redukcí, když to zbyde, tak to možná zapojím na obě dvě. Tak, takže tady je ta sada, píšou 80 nějakých dílů různých, maximálně 30 metrů a 35 vlastně těch kapkových závlah. Teoreticky, kdybychom to dávali k nějakým rostlinkám, tak by bylo samozřejmě ideální jich mít 35. Uvidíme podle toho, jak to bude všechno velký. Tak to je všecko. A co tady máme? Tak tady je ta hlavní přívodní hadice. Tady je už potom ta hadice pro ten samotný systém pro ty kapky. Manuál, no tak na ten se určitě podíváme. A pak co tady máme? Toto jsou asi ty samotné kapkové závlahy. Uvidíme. Tak a tady jsem měl strach, že tady z těch spojek bude málo, ale tady jsou. Tady je ukončení jedno a téčka jedno, 2, 3, 4, 5 téček. To jsou pro ten kapkový systém, pro tu malou hadici. A potom jedno velký, to je vlastně ten přívodní, 2 kolínka, jo, a ty ukončováky jsou tady 2. Takže to je docela důležitý. Pak tady máme tady takové háčky vlastně na vpíchnutí přímo do hlíny. To je přímo na ten průměr té kapkové závlahy, na tu menší hadici. Tady jsou ty držáky té široké hadice, nebo kolíky, nebo jak to chcete. Tak, těch je tady teda méně. A hlavně přívodní šroubení. Jo, tady je připojka na hadici anebo na závit. Je tam sítko. To mělo dokonce i zredukovat ten tlak. Jinak, co se týče průměru, tak ten vnitřní průměr té hadičky, té menší, nějaký 4 mm, 4,5 mm. Podívám se do manuálu, jestli to tam náhodou není napsaný. Jo, je to tady. Takže to je 15 metrů. Píšou to jako trubka rozdělovače, to je tato. Tak tam má 4,6 mm. Možná to berou jako vnější průměr. Ta 15 metrů tady tenhle z té velké hadice, tak tam má 13 mm, to je půl palce, 3/16 palce a ten základní přístroj s regulací tlaku. Základní přístroj s regulací tlaku, tam nepíšou teda ten průměr, no to je v celku jedno. No a teda 2 ty uzavírací ventily, vidíte, to jsem si ani nevšiml. Jo, ty jsou tady ještě. Takže ty jsou 2. 35x řádkový kapkovač, 20 těch držáků hadice, to je tenké, 5 držáků hadice, to je široké, uzavírací zátka 5x, a to jsou tady ty koncový, tak tady by ještě měly být, jo, tady jsou, takže to jsou konce, 2x, to jsme si říkali na těch 13 mm, 5 těch téček, z toho velkého na malý průměr, jeden spojovací kus, to je ten široký 13 mm a 2x L. Takže to je všechno, já se to zkusím na to podívat.
rozvinuto a namyslím, kam to teda dám, pak si to vyzkoušíme. Jo, ještě co je dobrý říct, tak maximální provozní tlak jsou 2 bary. Vidíte, ještě bych zapomněl se podívat na ty samotné počítače nebo na ty programovatelné zavlažovací časovače. Tady máme teda ten přes Bluetooth, ten je jednoduchý, to jsem fakt zkoušel, ten si jenom připojíte přes Bluetooth, zapnete ho do párovacího režimu, je to napsaný v manuálu, pak si to můžeme klidně ještě ukázat a jenom si ovládáte přes aplikaci Lidl Home, si můžete ovládat vlastně ten samotný ventil, což je super, dá se tam i nastavit časování, to znamená od kdy do kdy vám to má spustit tu vodu. No a pak jdeme tady na ten by měl těch možností mít víc a samozřejmě nepotřebujete žádnou aplikaci. Tak manuál, to se když tak mrknu v největší nouzi. No, jinak to funguje, tady ten myslím na 2 tužkové baterie AA, pokud se nemýlím. Jo, ale jsou v balení. Tady u tohohle z toho byly v balení ty baterky. Tady jsou taky. Ale vidíte, tady bych je zapomněl. Jo, takže jsou tady ještě baterky. Ty si tam nainstaluju a ten vypadá teda takhle. Ten vypadá docela pěkně, hlavně nepotřebujete tu aplikaci. Takže to je taky fajn. Můžete si ručně zapnout i u toho bluetoothového, i u tohohle z toho si můžete tu vodu zapnout jen tak prostě po stisku tlačítka. Tady klasický závitý, nebo možnost připojení zahradní hadice, takže super. No a já jdu nejdřív teda vyřešit ten kapkový systém, případně použiju jeden, možná i 2 ty systémy. Pomocí tohle z toho systému dokážete vlastně zalévat nebo zavlažovat, jak jsem říkal, 35 rostlinek s tím, že dokážete vytvořit 5 řádků po 7 rostlinkách, což je takové to maximum, které s tím zvládnete. Jak jsem říkal, jsou tam různé ty redukce, LK, ty Tčka, ať už na tu hadici, na tu širší, tak i potom 5 Tček na tu jako odboček, na tu tenčí hadici. Co bych mohl doporučit, a z té instalace už je to i patrné, tak ta hadice je docela pevná, hlavně ta přívodní. Doporučím spíš si ji rozmotat, pokud bude svítit sluníčko, na sluníčku ona trošičku povolí a pak se s ní bude lépe pracovat. Jinak u té instalace jsem ji, jak vidíte, krátil zalamovacím nožem a šlo to bez problému. Jo, akorát byl trošičku problém s tím, že ta hadice furt drží tvar toho smotaného klubka, takže bylo potřeba jí trošičku pomoct a potom se to podařilo. Já jsem dělal takzvaně takové 2 jako kdyby stringy, nebo protože jsem to potřeboval zavlažovat 2 ty vyvyšené záhony, takže jsem si tam dal akorát Tčko na tu hlavní hadici a potom jsem tam dal akorát ty LK, ty 90 stupňová kolenka. Měl jsem docela obavy tím, jak je ta hadice taková tuhá, aby šlo opravdu to dobře nasadit do těch různých redukcí a spojek a nebyl s tím žádný problém. Funguje to na principu, jako jste zvyklí u klasických zahradních hadic, to znamená, vezmete tu převlečnou matici, navlečete ji na tu hadici a potom zašroubujete do toho samotného třeba té kusu nebo do té jiné redukce. A na zakončení, ať už té širší nebo i těch tenčích hadic, se používají takové ukončovací prvky, v podstatě je to záslepka, která ukončí celý ten systém. Ale výhodou je, že si to můžete do budoucna poupravit. Máte tam v podstatě 15 metrů té široké hadice a 15 metrů té úzké hadice. Tím vlastně si můžete do budoucna, mě taky toho hodně zbylo, tak vím, že když to budu třeba přesouvat na jinou část zahrady, tak to můžu variabilně upravit. Já o tom budu mluvit ještě v závěru, ale docela je škoda, že se nedá dokoupit některé ty prvky, třeba například ty různé kolíky na uchycení, protože se mně zdá, že těch menších tam bylo, myslím, jenom 20 a určitě bych jich použil i více. Tak, aby v podstatě ty kapky nebo ty prvky, ze kterých vlastně vykapává ta voda, tak, aby byly nad tou samotnou hlínou. I když jsou položený, ničemu to nevadí, prokapává to i tak, akorát je to možná lepší mít trošičku výš, tak, aby se vám tam nedostala žádná hlína. Což vlastně se dostávám i k tomu, vlastně při té montáži doporučuji dbát na to, aby se vám při řezání nebo takhle krácení, jak se to stávalo mně, tak aby vám to nepadalo do té hlíny, aby se vlastně ty jednotlivé prvky nezanesly vlastně tou hlínou.
pak by vám to nemuselo fungovat a nemuseli nějaké ty prvky vlastně z nich ta voda vytékat. I když vlastně na tu eliminaci toho, aby se to nezaneslo, nebo když se to zanese nějakým kamínkem, třeba právě když to položíte přímo do té hlíny, tak je vlastně konstruovaný ten prvek, vlastně, ze kterého vykapává ta voda, protože on je vlastně kruhový a ta voda vykapává po celém tom obvodu, pak kapka samozřejmě spadne dolů, takže si myslím, že právě to je dělané z toho důvodu, aby když to položíte do té hlíny a trošičku se to zanese, tak aby to i přesto fungovalo. Není to prostě klasická jenom jedna dírka, tak jak jste u těch jiných kapkových závlah zvyklí. Jinak co se týče montáže, tak mě to trvalo asi zhruba hodinku na oba dva tady tyhle truhlíky. Je to z toho důvodu, že už vlastně ty sazenice těch rajčat tam byly zasazený a chtěl jsem vlastně docílit nějaké té správné vzdálenosti, aby opravdu ta kapka kapala až přímo ke kořenům. Možná vhodnější by to bylo dělat obráceně, nachystat si vlastně celý ten systém a podle toho až teprve tam zasadit ty rajčata, ale jde to i v obráceně. Abych si udělal představu o tom, kolik dokáže celý ten systém v jednotlivých těch místech těch sazenic nakapat vody za hodinu, tak a vlastně podle toho i nastavit ten časovač, tak jsem si jako poslední kus dal prodloužení, na to jsem dal tu kapkovou závlahu a dal jsem to celé do kýble, tak abych to vlastně dokázal po té hodince, co budu mít nastavený ten časovač, aby dokázal změřit ten objem, který to nakape. A stejným způsobem jsem vlastně zapojil i ten druhý vyvýšený záhon, tam jsou taky rajčata, s tím, že jsem v podstatě akorát tu přívodní hadici rozdělil tím kusem, který byl k tomu systému přibalený. Potom už stačilo připojit jenom tu přívodní hadici od toho časovače, kterou tam na závěr připojím. Kdyby vás zajímaly vlastně odkazy na jednotlivé ty produkty, ať už tady ten časovač, nebo ten Bluetooth, nebo celý ten systém, tak samozřejmě máte je v popisku. Vložil jsem přiložené baterie, stejně tak i u toho Bluetoothového, tam jsou taky 2 kousky, taky byly přiložené v balení a sloupnout vlastně ty folie a můžete hnedka nastavovat. Obsahuje to i češtinu, což je velmi příjemný. Nastavíte si den v týdnu, taky to základní nastavení, 24hodinový systém, kolik je hodin a potom už rovnou můžete nastavovat ty jednotlivé programy. Oba dva ty časovače nebo ty zavlažovací počítače tak mají přípojku na jednocoulový závit s redukcí na 3/4, takže de facto připojíte to v podstatě na většině běžných kohoutků. U těch programů máte také možnost nastavit nejenom dobu spuštění a dobu vlastně tu provozní, po kterou bude vlastně ta zálivka probíhat, ale máte také možnost nastavit interval zavlažování, to znamená, že chcete třeba zavlažovat přerušeně, příklad interval zavlažování 10 minut a trvání závlahové přestávky třeba 5 minut. To znamená, ono vám to bude 10 minut zavlažovat, 5 minut si to počká a takhle to bude opakovat, až dosáhne vlastně ten finální čas, po kterou dobu si to nastavíte vlastně, kdy bude fungovat ta závlaha. Potom taky samozřejmě máte možnost si nastavit, ve které dny bude závlaha probíhat, anebo to opakování tam dáte po těch 24 hodinách. To znamená, v podstatě to bude probíhat každý den a nebudete si volit ten jednotlivý den, ve kterém to proběhne. Jednotlivé programy takhle, když vidíte na displeji, můžete si je zapínat, vypínat, přidávat a tady teďka vidíte, jak vlastně zapínám to ruční zavlažování, jenom podržením toho příslušného tlačítka se zapne a potom ho vypnete. Samozřejmě můžete si nastavit, jak dlouho ta zálivka bude probíhat. U toho Bluetoothového tam je to velmi podobné, akorát veškeré nastavování probíhá přes aplikaci.
Tu aplikaci si spárujete, uvedete to do párovacího režimu, ono se vám potom to přidá ten zavlažovací počítač do té aplikace, můžete ovládat časovač, to znamená, že si chcete ručně zapnout, za jak dlouho se má vlastně ta zálivka vypnout, anebo si to můžete naprogramovat úplně přesně, jako to umí ten vlevo, ale s tím, že to vlastně ovládáte všechno v aplikaci. Já si myslím, že třeba pro někoho je vhodnější, to už si vyberte vy, co je výhodnější pro vás. Mně se třeba na tohle závlahu líbí, nebo na tohle ovládání líbí spíš ten s tím displejem. Samozřejmě ten displej po určitém čase zhasne, aby si nevybíjeli ty baterky a teďka vidíte, jak jsem to zapl na těch 16:15, zapl se odpočet 1 hodina a zálivka probíhá. A tady už máte záběry z jednotlivých testování, i potom i v detailu, jak to funguje. Tak já mám dotestováno. Viděli jste vlastně použití obou dvou těch zavlažovacích časovačů, ať už ten přes Bluetooth nebo ten s tím displejem. Upřímně, když začnu teda těma časovačema, tak asi na tady tu závlahu mně přijde logičtější používat ten s tím displejem, kde si v češtině krásně nastavíte opravdu všechny ty režimy, všechny ty programy. Obsahuje to mnohem víc, než jsem stihl v tom videu nebo v té ukázce ukázat, ale myslím si, že na takovýto klasický zapnutí v určitou hodinu, vypnutí v určitou hodinu nebo za nějakou dobu těch programů tam můžete mít samozřejmě několik, tak úplně ideální je právě na tady ten zavlažovací kapkový systém. V případě třeba nějakého zalévání, kde častěji bych potřeboval třeba zalít, ať už je to nějaký trávník nebo něco jiného, tak tam bych asi použil už ten bluetoothovej, tam už prostě nepotřebuju, ale to je tak víceméně o preferencích každého, co je mu příjemnější. Já si myslím, že vhodnější třeba tady na to, že to máme na zahradě, tak je lepší ten s tím displejem, ten s tím Bluetooth spíš využiju na závlahu trávníka jako takového. Co se týče toho systému zavlažovacího v celku, jsem tam se nesetkal s žádným problémem, nikde to neteče tam, kde by nemělo. Co se týče nějakého objemu, co to dokáže naplnit, opravdu jenom testovací, co jsem tady vlastně odměřil, tak jste viděli necelých těch 600 ml za hodinu, ale byla to vlastně ta stěžejní až vlastně poslední závlaha v celém tom systému, což samozřejmě může hrát nějakou roli. Já si myslím, že když budete počítat něco od těch třeba, já nevím, 800 ml nebo od těch nějakých 600 ml až po těch 800 ml za tu hodinu, možná je to i o nastavení, o délce přívodní hadice a tak dál. Říkám, je to takovej test, ale neověřovaný po dobu třeba, já nevím, měsíce. Samozřejmě to mě napište vy, pokud máte tuhle závlahu, jestli vám to stačí. My v podstatě to teďka máme nastavený tak, že nám to jede vlastně hodinku večer a hodinku ráno. Já jsem použil nakonec na tady ty dva truhlíky, nebo ty dva vyvýšené záhony, kde vlastně v jednom je 16 a v druhém 2, 4, 6, 7, takže na nějakých 23 rajčat. Ten jeden systém mě bohatě stačil, ještě tady mám nějaké zbytky. Upřímně
by mě možná při této instalaci vyhovovalo třeba možnost dokoupení si více těch menších kolíků. Ty větší mě stačily, to je jeden zbyl ještě, ale těch menších kolíků, tam by to chtělo jich možná víc, anebo třeba možnost přikoupení, stejně jako na ty velké průměry těch hadic na těch 13 mm, tak si mít možnost přikoupit třeba nějaký kolínka, ať už ty L nebo ty T, i když říkám, něco tady ještě zbylo, myslím si, že tady ještě nějaký 2 zbyly, ale jinak to bylo tak. To znamená, podle mě, pokud budete dělat 4 řady rajčat, klidně vlastně po těch 35 rostlinkách dohromady maximálně, tak si vystačíte v podstatě ze vším. Teoreticky vlastně 4 nebo 5. 5 řádků byste tím měli udělat. Ale tady na těch rajčatech to šlo nejlíp ukázat a myslím si, že to splňuje svou funkci. Dobře, tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo. Tady jsme na zahrady a já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už jak říkám ze zahrady, nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu. Moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak do toho.